tohle určitě bude velká sranda. Holly, pojďme ty pokličky nadzornout. Vita, začni. Ale ne, to je strašný začátek. Já bych řekl, že pichlý začátek. To fakt musí mít tenhle kaktus. Je tak děsivý. Určitě se popíchám. Dobrá, budu doufat, že to nebude tak strašný. Au, to bolí. Možná, že to stačí. Jasně, že ne. Jest rychle. Něco mě napadlo. Proč bych se ubližovala, když ty bordely můžu ženy ošmykat? Mám na to i ty správné kleštičky. Tadam! Teďka už se pusu nepropíchám. Doufám, že ten kaktus alespoň dobrý. No co, jaký to bylo? Sedla si ho tak rychle, jako byl sladký. Ne, tak to není. Je nechutný. Jo, to je cítit. Teď se na mě bych se podíval. Stůj. Dámy mají přednost. Zvlášť, když jsem dostala tak výbornou zmrzku. Musím ji rychle sníst. Vito, kam se zatáhla mojí zmrzlinu? Okamžitě ji vrať. To ani náhodou. Vidíš, má kulaté kopečky, což znamená, že je moje. Bingo. Já vím, jak to napravit. Po teplé úpravě si kopečky změní na kaši. A kornout je trojúhelníkový, takže je taky jde moje. Hotovo. To je tak dobrý. Jo, fakt bych litovala, kdybych tu zmrzlinu nechala Vitě. Je až moc dobrá. No, Alexi, můžeš začít ty. Come on! OK. Tyjo, to je nádhera. To je takový vynikající sandwich. Nemůžu se dočkat, takže budu jíst. A jsem tak rád, že se o ní nemusím si kým dělit. Všechno tohle je moje. Tvoje říkáš? Já mám taky v plánu si dát sandwich. Alexi, Vita tě volá. Teď mi už pomůže udělat z toho čtverce dva trojúhelníky. Je mi líto, Alexi, ale musela jsem to udělat. Pochop, taky mám velký hlad. Ach tak. Tak se podívám, jak tě zachutná sandwich se stejně trojúhelníkovou čili paprikou. Přinejmenší to bude hodně velká sranda. Mňam. Škoda, Alexi, že ty nejíš takhle skvělé sandviče. I když ne, vůbec to není škoda. Awesome. Ojoj. Tady je rozhodně něco špatně. Odkud se vzala sandviče ta paprika? Pomoc. Mám něco, co pomůže uhasit ten oheň. Napij se. Rychle mi to něčeho se napít. Ne, co jsem to právě vypila? Páni, to je ale show. Podíváme se, co nás čeká v tomhle kole. Vy to má Pringles, a co já? Ty jo, doufám, že taky budu mít štěstí. Ale ne, nejsem pes, abych jedl psí žrádlo. To si vůbec nechce. Ani nemusíš, protože já budu jíst první. Chci tenhle melounek sníst co nejdřív. Je takový šťavnatý. To pravé je pro horký letní den. Vím, jak si můžu získat trochu melounu pro sebe. S tohle speciální lžičkou. Hej, syna, tu máš. Tak se ti to bude jíst líp. Moc děkuju. Je to opravdu velmi praktické. No až na to, že teďka je ten melon můj. Protože se z něho vykrájela kulaté kopečky. Měla by si zdát větší pozor. I když potom vlastně chybu asi už neuděláš. Já ti teďka ukážu, to máš. Mimo, házej si jak chceš. A já si mezi tím budu vychutnávat tvůj meloun. Kvůli tebe mi zbylo jen trochu melounu. Ale aspoň ten zbytek s ním bez cizí pomoci. Mňam. Hotovo. Vy to teďka ty. Myslím, že ty chipsy budou vynikající. Obzvlášť, když jde o Pringles. Ty prostě miluju. Já taky. A nemůžu si ujít trochu radosti. Musím ty Pringles Vitě vzít. Ještě, že mi k tomu stačí s tím balením zaklepat. Divný, proč to je prázdný? Kde jsou všechny Pringles? To je hrůza. Kdo se opovážil? Chipsy jsou vynikající v jakékoliv podobě. Na druhou stranu je musím jíst psí žrádlo. To je mnohem odpornější.
Dokonce je ten smrad strašný. Asi se z toho pozvracím. Možná, že to nebudu jíst. Ale ano, budeš. Jen se podívejte, jak to hnusný. No, aspoň to musím ochutnat. Fuj, bole, to je hrůza, hnus. Psí žrádlo by se mělo jíst ze speciální misky. Poděkuji mi, že jsem jednu takovou sehnala. Jo, fakt díky. V tom to vypadá ještě hůř. A lžičkou to už jíst nemůžu. Já ti pomůžu. Hlavně se nehýbej. Stejně se trefím. To máš. No co, chutná ti to? Bole, to je to nejhorší, co jsem v životě uchutnal. Myslíte si, že je to vtipný? Já vám ukážu, co je vtipný. Jak se to povážil? Teď budeme smrdit jako psy. To je sranda. Holky, kdo si myslíte, že bude mít štěstí tentokrát? To se nedozvíme. Já rozhodně ne. A já mám štěstí. Miluju sushi. Já mám taky štěstí. Mám čokoládu. A moc dobrou. V obchodech se velmi těžko schání. Takže je to vzácnější. Vím, že už tady všem tečou sliny. Ale já se o ní dělat nebudu. Je to opravdu vám mňamka. Nemůžu se dočkat, až jde ty trojúhelníkové kousky zhltnu. Jsem tak ráda, že to udělám já. A než to udělám, musím čokoládce ukázat pár karatechvatů. Tak, teď už všichni vědí, že se Casey umí perfektně bránit. A teď vám ukážu trik. Chytání čokolády ústy. Ale to není všechno. Každý může chytit jeden kousek, ale chytit hnedka několik, to je mnohem těžší. A já jsem nechytila ani jeden. To je ostuda. Ale no tak. Hlavní je, že teďka můžu začít se sushi. Nejdřív si vezme hůlky. Ale ne, nikdy mi to s nima nešlo. Jestli se teďka budu učit, to nesmím určitě ani jeden kousek. Ale co mi brání ty holky použít jinak? Třeba se jí napíchnout sushi a rovnou je jíst. Je to super, pohodlné a máte čisté ruce. A kamarádce, nedáš? To určitě. A hlavně, čemu ti budou sushi? Čeká ti několik moc čevnatých citronů. Už teď cítím, jak budou kyselý. Fuj, běž pryč. Já nevěděla, že se vrací jako bumerangy. Běž pryč. Zdá se, že tyka jsou tým osudem. Hloupá pravidla výzvy. Jasně, právě jsem myslela, jak udělat citrony méně nechutný. Musím loupat kůrku. Je, Alexi, promiň. I když tvůj nový účes se ke žlutému tričku opravdu hodí. Dobrá, už toho bylo dost. Je čas začít jíst. Jej. Po tom citronu jsem se trochu strkla. Potřebuji osvěžující sprchu. Jo, teďka už je to mnohem lepší. Viděla by si svůj obličej. Ne, jenom ne cibuli. Nechci smrdět. Ty jo, to je obrovský kus pici. Úžasný. A já mám ten nejlhodnější šumivý prášek. Doufám, že vám nebude vadit, když si nejlepší poradím s hnusnou cibulí. Opravdu to nechci nechat na později. No co, jak ti to chutná? Nevysmívejte se mi. Je to pro mě opravdu těžký. Měli byste vidět, jak odporná je tahle cibule. Kdybyste si kousli, hnedka by se zvraceli. A myslím, že ze mě se taky něco dostává ven. To je smrad. Promiňte. Tak, tak. Na pice Casey jsem zachytila kulaté klobásky, což znamená, že jsou moje. Já jsem tak ráda, že mi taky čekají dobroty. A jestli kousek vyříznout? Můžu ho udělat čtvrcovým. To znamená, jestli taky můžu dát svačinku. Hlavně si nesmím už pěnit ruce. Ještě budu jíst, než mý prášek. Jak se považujete? Nestydíte se za sebe? To je moje pizza. Ten kousek je čtvrcový, což znamená, že je můj. No, už mi skoro nic nezbylo. Ještě jste mi nevzali úplně všechno. Aspoň něco si můžu dát.
na mě čeká celé balení šumového prášku. OK. Tak jsem se na tohle těšil. Vypadá to fakt slibně. Wow, je to opravdu skvělý. Ale vy se nedělejte ani naděje. Sním ho sám. Nádhera. To je tak dobrý. Chci ještě. Lákavému Alexi se může dostat jenom na hlavu. No, to je lepší. Budeš vědět, jak se ke kamarádkám chovat. Co je uvnitř? Naprosto souhlasím. A to je všechno? Jen jedna sušenka na tři? No jo, to nám nestačí. Co budeme dělat? Okay. A myslím, že vím. Je čas losovat karty. No, a já sušenku ani neskusím. Nemáš štěstí. Pokud to neudělám rychle. Ne, nešehne naší sušenku. Teď vytáhnu kartu já. Hurá, můžu do ní kousnout. To znamená, že já budu muset jenom lízat. A já jsem tak chtěla jíst. Haha, dneska mám štěstí jenom já. I když mám nápad. Samantha, můžu být první? Do toho. Stejně to nemůžeš sníst. Se to nesním, ale slíznu to nejchutnější. Bílou náplň. Co? Ty jsi mě nic nenechala. Neboj, speciálně pro tebe jsem tam nechala trochu slin. Tak tady to máš, dobrou chuť. Mimochodem, mé sliny jsou dobré. To je noční můra. Jaká ohavnost. Uj, mám pocit, jako by mě olíznul pes. Hej, a já si mám co společného. To je hrozný. Je čas otevřít. Můžu teďka já? Prosím, podíváme se, co tam je. Ojoj, vypadá to jako kaktus. Možná bude čokoládový. Musíme to zkusit. Ne, není čokoládový. Je skutečný. Au. To je hrůza, teď to je jako jehly. Vím, jak ti pomoct. Mám tady trochu náplastí. To je přesně to, co potřebujeme. Děkuji, Jacku, jsi opravdový gentleman. Vypadá to, že je čas na karty. Okay. Ne, jenom ne tohle. Hurá, vyhrála jsem. Já ho budu muset olíznout. A já koušu, hrozný. Jo, žádné štěstí. Hlavně být první. Co, já nechci být první. Hej, budeš první? Jako děti se hádají. To je tvé, ne tvoje. Tak dost, nechte toho. Ten problém slyšíte možná nějak jinak, ne? To je dobrý nápad. Kámen, nůžky, papír. A zase jsem vyhrála. Takže Jacku, ty budeš první, kdo bude lízat. Tak je to aspoň spravedlivé. Oj, jak to bolí. Aj. Oj. Chudák Jack. To byl jen vtip. Ve skutečnosti ten jazyk není skutečný. Hloupý vtip. Teď ho musíš olíznout doopravdy. No jo. No dobrá. Nebudu riskovat. Mám nápad, jak udělat ten kaktus celé neškodným. Tak to nebude pichlavé. Hej, opatrně. Letí to přímo na nás. Jsem celá odjehel. Nereptejte, za to teďka můžu klidně olizovat ten kaktus. A Ember do něj může kousnout. Tak, já to zkusím. Já jsem pořád celá odjehel. I oholený kaktus chutná hnusně. Fuj, to je nechutné. Proč to na mě pliveš? Proč zase já? To jsem nebyla já. To všechno ona. Čím to tak voní? No zdá se, že je to spod víka. Musíme zjistit, co tam je. OK. Toho jsem se bál. To je ryba. Fú, nechutný. Špinavá ryba. Come on! Ale karty nikdo nerušil. Oh no! Sakra, budu muset lízat. Bingo! Hurá, nedělám nic, mám štěstí. Co
to bylo? To je jedno. Okay. Takže já ji budu muset kousat? No ne, nesouhlasím. Ano, ano, budeš muset. Je to těžší, než jsem si myslel. Bojím se. Ale musím to zkusit. Ještě chvilku. Nebudeme čekat. Tak, já ti pomůžu. To je opravdu rychlejší. Fu, ohavnost. Jak jsi mohla? Pomstím se vám. Tady. Je svojí rybičku. Co jsi to udělal? Nebyla jsem připravená. Já se pozvracím. O, to je smrad. Ale to není vše. Pořád tam máš celou polovinu ryby. Nech mě na pokoji. Au, to bolí. Proč jsi takový? No, podíváme se. Jdeme na to. Tyjo, to je takový obrovský dort. Už ho chci jíst. Ale ještě je brzy. Karty jako první. Už jsou hotové. Rozeberte si je. Super. Můžu ho celý olízat. Hurá, já budu jíst. No, a já nic nebudu dělat. Ale proč bych měla trpět? Taky můžu ten dort zkusit. O, jak je vynikající. Ten bych jedla navždy. Tak, drž ruce dál. To není tvůj dort. Jste hladový, mohl by se i podělit. Mně jeho samotného málo. Možná, že to stačí. Je to i můj dort. Jak je chutný. Dost. Musíš se mnou podělit. What? Co děláš? O, dort na nose. Super. Máš pravdu, ten dort je prostě úžasný. Samantha, můžeš se s námi podělit? To určitě, to je můj dort. Nikdy. A tak. Tak na, tady máš. Co jsi to udělal? Já si tě teďka pomstím. No a je to. Ty ode mě dostaneš. To jsi neměl dělat. Hej, netrefila ses. Ty jsi se úplně zbláznila. Myslíš, že tě to moc sluší? Zajímá mě, co pak tam je. Jej, to nebude dobré. To je hrozné. Takovej humus. Fuj. No, a já to ještě ke všem budu jíst. Hurá, mám štěstí. A já? OK. No dobrá. Líža, to nebude tak strašné, když si zacpu nos. Opravdu to není tak děsivé. A co když ti sundáme ten kolíček? Fu, to je humus. Dejte mi můj kolíček. Jacku, teď ty. Okay. Ach ne, nemůžu to jíst. To je nechutné. Ale musíš. Proč nemám takové štěstí? A je to úplně bez chuti. Konečně trochu čerstvého vzduchu. Jo, to je super. Radujete se brzy? Mně je nějak divně. Ach ne, zase ten smrad. Pomozte. Madam, zachraňte mě. Ups, to nebyla moje chyba. Pojďme se podívat společně. Oh, huba buba. Ano, zbývá jen vybrat karty. Co budu mít? What? No, a nemůžu to ani jíst. Okay. A já budu žvíkat žvíkačku. Jak skvěle. Lízat. No a žvíkačka se mám přece žvíkat. Okay. Tady, chytej, budeš první. Super, doufám, že to bude dobré.
Tak, olízneme to. Bingo! I když nebudu spěchat, olízu jí celou. What? Tak to bude ještě lepší. Ty tak celou zničíš. Možná, že už stačí. Dej mi. No, a teď je celá ve slinách. Ale já jsem si to užila. Ne, nebudu jíst, to je nechutné. A hej, a zase, co já s tím mám společného? Fuj, teď už určitě nikdo nebude. Páni, Bar má štěstí, má celou misku popcornu. Nek má něco menší, ale moc se nezlobí. Juč ale štěstí neměla, má jen jedno zrníčko. Julie, začni. Mám nápad. Kde mám žehličku na vlasy? Come on! To se hodí. Povedlo se to velmi rychle a chutně. Awesome. Super, jsem další. Teď ten popcorn rychle udělám. Páni, my jsme nevěděli, že jsi kuchař. Zapište si recept. Vezmeme pánev a nesmeme do ní zrna popcornu. Počkáme pár minut a užíváme si to. Páni, to byl výbuch. Pozor, holky. Oh. Niku, to byl teda opravdu výbušný recept. Já mám svůj vlastní způsob, jak udělat popcorn. Smícháme kolu s omáčkou tabasco a necháme to vypít nejlepšímu kamarádovi. Co? Proč se to tak peče? Tak vidíte, a je to. Díky, Niku. Pálí, pálí. Je to tak výborný. Páni, kolik gumových očí má Bára a Nek? A Julie má zase jenom jedno. Tak málo. Stroskotanče. Niku, jestli jsi nevšiml, tak Julie nemá moc náladu na ty tvoje vtípky. Takže na, tu máš. Proč se hned prát? Já se ti pomstím. Niku, co jsi zase vymyslel? Vymáčknu si kečup na oko? Fu, to je hrůza. Julie, jestli chceš, můžeš si dát moje oko. Co, to je opravdu tvoje oko? Ano, vezmi si ho. A dosaď ho ode mě pryč. Báro, bacha, sněla se někomu oko. Zachráním tě. Opatrně. Šálek kávy po ránu je to nejlepší. Co? Co to je? Oko? A kamarádi, no vy jste teda vtipálci. Teď já. Jsou tak dobré, mohla bych jíst celou věčnost. Páni, to je apetit. Tak teď já. Zapínám turborežim. Báječný. Páni, nekutuj se všechno sjedl na jeden zátah. Možná se podílíš s holkami? Mají takový hlad. Jen jedno, prosím. Prosím. Nejsou moje. Neku, nemůžeš jíst tolik očí najednou. Pozdě. Teď můžeš vidět všechny žertíky, holek. Fu, já toho tolik nesním. Dejte to ode mě pryč. Jen jedna? Ta zvládnu. A co je tohle? Klídek, to zvládnete. Začnu první. Báro, to je semínko, nemusíš ho jíst, musíš ho zasadit. Pozor. Báro, sleduj, kam to házíš. Teď tě zasadím. Tak, a teď můžeš růst. Proč neroste? Báro, musíš chvíli počkat, dej mu čas. Já začnu první. Hlavně jíst rychle, abych necítil tu chuť. Fu, to je humus. Nutně to musím zapít. To je ono. Učím se to. Musím nutně zalít si semínko. No. Zemětřesení, skryjte se. Nebojte se, ten vyklíčil její semínko. Nyní má Bara vlastní brokolici. To je nechutné. Nesnáším brokolici. Hrůza. Bára, měla by se sumít. A ty bys měla sníst svoji brokolici. Ne, jen brokolici ne. I když mám nápad, jak se jí zbavit. Podívejte, tam je chobotnice. Julie, jestli budeš prodádět, tak si ti to stejně vrátí. Navíc, Nick se pro tebe už něco vymyslel. To bylo vynikající. No tak ne, tady máš ještě. No, to je hnus. Příště aspoň nebudeš podvádět.
milování hranolky. Všichni jsou tak nadšení. Vždyť je to tak dobré. No, akorát Julie má trochu smůlu. Má jen jednu maličkou hranolku. Jak výborné. Ale je toho tak málo. Chci ještě. Teď já. Báro, dej mi pár hranolek, prosím. Co? Aspoň jednu. No jasně, vem si. Nedám. No počkejte, já vám ještě ukážu. Julie, to nebude moc hezké, jestli jí tam dáš to chili. Ostré. A do mě za co? To ti patří. Báro, musí se nalhve schladit. Ale ne kečupem. Cítím se už lépe. Okay. Tolik kečupu mi bude stačit. Nejkůlí, dej si hranolky, nebo ti žádné nezbudou. Co? Velmi chutné. Díky, Niku. Snědla jsi mi všechny hranolky, to ti neodpustím. Na, tady máš. Niku, neboj, příště si dáš větší pozor. Páni, velké balení Pringles. To je štěstí, Niku. A Bára má celou pyramidu. Prostě super. A Julie má jen jeden. On je tak maličký. Teď to napravíme. Je lepší. Jak chutné. Niku, tvůj tah. Co? Neotevírá se to. Opatrně, nevelamej si zuby. Pro tyhle případy s sebou nosím pilu. Opatrně, aby jsem neublížil. Tak a je to. Koukejte se. Niku, ty si pusu víc, chipsy už letí k tobě. Konečně. Mňam. Opatrně, Niku, spadne ti to na hlavu. Au. Niku, jsi v pohodě? Asi ne. No nic, začal ti mít své lahodné chipsy. Ty jo, Báro, ty máš teda chuť k jídlu. Hej, dávej pozor, kam to házíš. To je tak dobré. O co jsem přišel? Niku, radši zůstaň pod stolem. Bára nás tady bombarduje. Julie, dolů. Po druhé už se nedám. Páni, ty jsi se ochránila, ale Nik ne. Pozor, probíhá tu stavba. Báro, bacha na tvoji věž. Aha. Funguje to. Co se stalo? Julie, máš zase smůlu. Jen jedno Skittles. Na rozdíl od Nika. On jich má celý talíř. Páni, a Bára má na oči všech barev. Jen jeden no tak maličký. Klid, mám nápad. Julie, nejsem si jistý, jestli to bude fungovat, ale můžeš to zkusit. Come on! Ty jo, to je třída. To je lepší. Páni. Jak chutné. Klidně budu jíst vždycky to snaždy. Páni. Niku, tvůj tak. Podívejte se, co dokážu. Páni, ty jsi plný překvapení. Musíš ale ještě trochu trénovat. Ach ne, moje Skittles. I když já vím, kdo jich má mnohem víc. Niku, nemyslím si, že se jí to bude líbit. Hlavně, jsi toho nevšimla. Ruce pryč. Au. Tohle všechno je moje. Kterou barvu bych měla začít? Z téhle nebo téhle? Ne, chci tuhle. Nemůžu se rozhodnout, je to tak těžké. Mám to. Co to je? Loterie, která mi pomůže vybrat barvu. Tak, jaká tam bude? Pojď sem. Ano, to je to pravé. Zelená, začnu s ní. Ok. Jak chutné.
cool. Miluju Skittles. Chci je vyzkoušet všechny. Jak chutné. Zajímavé, co je tady? Co je to? Wow. Tyjo. To je gigantská Skittleska. Je tak obrovská, asi moc dobrá. To je pravda. Moc dobrá. Páni, to je s překvápkem. Holky, dejte mi ruce, je toho dost pro všechny. Páni, Twix, to je mňamka. OK. Kamarádi se nemůžou dočkat, až začnou výzvu. Jsem první. Můžeš být opatrnější. Mám nápad. A měj slitování. Julie, buď opatrná. Teď tady všechno rozfikáš. Hotovo. Jejda. Jak chutné. Může jíst navždy. Julie, ty jsi tak ušmudlaná. Je čas, aby se sumila. Jdu na to. Páni, tak rychle se sundala ty obaly. Super. To je výborné. Jenom něco tomu chybí. A teplé mléko bude to pravé. Au. Páni, to je opravdu čokoládové smoothie. Dokonalá kombinace. Teď já. Páni, máš si v Twixe kuplnou zeď? A teď ji trochu poopravím. Kde jsou moje stavební materiály? Nutella, to je ono. Postavím teďka doopravdický mrakodrap. Niku, neměl si nechat holky samotné se svými Twix. A co se děje? Ne! Niku, nejsi zraněný? Vždyť mám helmu. Mám pocit, že se teďka prádně najíme. Podívejte se na ty obrovské balíky Skittles. Můžeme už ochutnat? Pro začátek si podíváme na karty. No, budu nejpomalejší. A já budu nejrychlejší. Průměrná rychlost, to mi vyhovuje. Nestrácejme čas. Začínám. Je to jenom mě moc rychlé. Mám to. Vím, jak se to sní všechny Skittlesky během několika sekund. Rozstřídím se podle barev a vysaju je. Skvělý. To vypadá fakt hezky. Tyjo, to byl skvělý nápad. Díky, měla jsem pravdu. Vysáváte tímhle megabrčkem je mnohem pohodlnější. Páni, můj jazyk je celý žlutý. Wow. No to neva, stejně se brzy zbarví jinak. Ukaž, tyjo, to je zajímavý. Páni, teď máš zelený jazyk. To nebude trvat dlouho. Myslím, že dokonce bude fialový. Pojďme se na to podívat. Páni, je různobarevný, to jsem nečekala. Jestli se už skončila, je na čase, abych se do toho pustila já. No, neměla jsem ho vyhazovat, nechytila jsem ho. Hele, já ti pomůžu. Otevři si pusu a já ti do ní budu házet Skittlesky. Jennifer, stejně jako já, ani to se nemůžu trefovat. Všechny bombony se hodila mimo. Hele, no tak, je to sranda. Bavila bych se s vámi, ale já musím jíst. Páni, ty Skittlesky došly tak rychle. Ani jsem se toho nevšimla. No, kvůli tebe se mi nechutnala. A já mám ještě všechno před sebou. Do pusy jsem si dala zatím jen jeden bonbon. Mio, prosím tě, pospíš si, nebo zestárneme, než to dojíš. Existuje však ale jeden způsob, jak se tomu vyhnout. Chápu to. Chceš, abychom mi pomohli? To je skvělý nápad. Jsme skutečný tým. Já jsem vás o pomoc nežádala. To jsou moje Skittlesky. Kate, honem, Miana musí rozfiknout brčka.
Hotovo. Nedovolím, aby si mi ukradli moje bonbony. S ním si je sama. No. To snad ne. Už je pozdě. Nestihla jsem to. Ale můžeme jít do dalšího kola. Co nás se čeká tentokrát? Nutella. To je překvápko. Rychle srozdejme karty. No skvělý, já už nemám kam spěchat. Podívejme se, co mám já. Super, budu nejrychlejší. A já mám průměrné tempo. Měla jsem teďka největší štěstí. Chudá Kate, bude to mít těžké. To je v pohodě, ona se z toho dostane. Mimochodem, už jsem začala, ale to víčko mi v tom brání. Musíme propíchnout. Doufám, že to moje ostré nechce zvládnou. To si pište, že jo, super. Konečně si můžu vychutnat Nutelku. Je tak sladká. Když se na tebe dívám, jo, dostávám hlad. To je normální, Nutelu všichni milují. Je na čase, abych zrychlila. Budu si ji nabírat víc. Fuj, už to nevypadá moc hezky. Je mi to jedno, důležité je, že mi to chutná. Nikdy jsem ještě nesjedla tolik Nutely najednou. To je skutečný ráj. Ale ty už máš od té Nutely celé ruce, měla by ses umít. O něco později. Mám teďka lepší věci na práci. Chováš se jako špindíra. Nemůžu se na to dívat. Tak se nedívej. A nech mě být, Jennifer. Nevidíš, že mám práci? Já mám taky práci. Musím otevřít svoji Nutelu. Ukázalo se, že tímhle tempem je to docela složité. Páně, mám na ruku tolik Nutely. Musím to hnedka slízat. No, sklenice už je prázdná, to je škoda. Do jim to se zbylo. Ještě na chvilku postačí. Doufám, že to všechno brzy skončí. Raduj se, Jennifer, konečně nastal tvůj čas. Tak dlouho jsem to čekala. Nemůžu se dočkat, až tu Nutelu ochutnám. Jasně, že jsem za tebe ráda. Ale bylo by lepší, kdybys mi tu Nutelu dala. Zbláznila ses? Svoji už si snědla. Teď jsem na řadě já. Super, blevá jsem rovnou do pusy. Nepotřebuji ani lžíci. Změníš konečně názor a rozdělíš se, Jennifer. Nechceš? Tak to budu muset použít svůj záložný plán. Tu Nutelu sním, dokud se nikdo nedívá. What? Nechápu. Proč ta Nutella neteče? Když jsi jim před chvíli jedla. Hlupačka, nic nepochopila. Tohle je moje šance zopakovat svůj trik. Skvělý. Awesome. A zase ani kapka. Co se děje? Zkusím to ještě jednou. Mňamka. Já už to chápu, to všechno je. No nic, to nevadí. Já ji teďka ukážu. Myslím, že to zkusím ještě jednou. Já taky. Au, to bolí. Už dávno jsem ti prokoukla, Mio. Dostala si, co si zasloužíš. A je to, moje Nutella došla. Okay. Takže zbývám už jenom já. Ale nemám kam spěchat, nikam nespěchám. Pro začátek otevřu pomalu sklenici. Moje trpělivost už je na prasknutí. Nemůžu tak dlouho čekat. Díky za pomoc, Mio. Ale nebuď tak nervní, uklidni se. Doufám, že tohle zvládnu už sama. Obávám se, že ne. Já ti znovu pomůžu. A je to hotovo. Prosím, je Kate. Ty jsi tak laskavá, Mio. Opravdová kámoška. Ještě jednou děkuji. Díky tobě si můžu vychutnat Nutelku. Možná bych to měl udělat za ní. Tady to určitě zvládnu. Nutella je tak blízko. Jennifer, vstávej, já už to nevydržím. Už cítím tu vůni čokolády. Jak to jde, Kate? Konečně si ochutnala Nutellu? Jennifer, vracíme se. To bylo vynikající. Díky, že jste se dočkali. Kde je naše jídlo? A vidím zmrzlinu. To jsou velké belíky, super. Chci se rychle kouknout na karty. No, zase se budu loudat jako želva. A já můžu šlápnout na plyn. Pro mě na rychlost taky není špatná. Pojďme si hezky zamlsat.
Jennifer, mohla bys pospíšit a dát mi lžíci? Taky ji potřebuju. Oh. Jo, jasně, počkej chvíli. Co to děláš, Mio? Sorry, ale mám čas čekat. Chci sníst to zmrzenu dřív, než se rozpustí. O, nemůžu vytáhnout. Skvělý, konečně to mám. Vypadá to jako mega nanuk na lžíci. What? Skvělý, co je s tebou, Mio? Nic, jsem v pohodě. Něco trochu ochladilo, ale situace mám pod kontrolou. Tím si nejsem tak jistá. Ale ne, mě úplně zmrzla. Co to děláš, Jennifer? To chceš použít do hořák? Je to strašně nebezpečné. Radši bych použila fén. Come on! Zase se můžu hýbat. Díky, Kate. Thank you. Díky moc. Takže můj plynový hořák už není potřeba? No. Naprosto správně. Pojďme ho uklidit. Když to všem tak dobře dopadlo, můžu si dát konečně svoji zmrzlinu? Kromě toho už mám zvláštní plán. Chci si z ní udělat kornout. Bude to opravdu pěkné, uvidíte. Skvělý. Sama jsem nečekala, že se mi to tak povede. Wow, to je obrovská zmrzka. Neuvěřitelný. Proč se mě uhodilo, Kate? Nejspíš proto, že se chtěla sníst její kornout. Ten bych rozhodně neodmítla. Promiň mi jo, ale ten kornout je můj. Udělala jsem si ho, tak ho taky sním. Je to vynikající, to se mi líbí. Ať jí olízeš kdekoliv, je báječná. O tom vůbec nepochybuju. What? Ne, jen tohle ne. Můj kornutika spadne. Smutný. Nemě výčitky, Kate, to se stává. No vidíte, zůstala jsem jenom já. Ale ne, moje zmrzlina se úplně roztekla. Pane bože. Bingo. Na druhou stranu, teď jí můžu vypít. Jinou možnost stejně už nemám. Opatrně, Jennifer, prosím. Nebojte se, budu se snažit nikoho nepolít. Má promočené všechno oblečení. Jo, ale bylo to výborné. No, já mám malou pizzu. A já mám normální pizzu. Voní krásně. Holky! Já mám ohromnou pizzu. Jo. No, začínej. Já se se svojí pizzou poradím rychle. Okay. Aspoň se neušpiním. Pizza je na pár kousnutí. Moc dobrá. Mám to. Pokračuj, Annie. To je pravda. Dívala jsem se na tebe a nic mi napadlo. Teď si ji rozkrájím. Ale ne do trojuhelníku. To je nudný. Chci pizzu ve tvaru spirály. Koukejte. Už jste to někdy jedli? Jasně, že ne. Je to moje autorská metoda. A tohle je opravdu rychlý způsob, jak sníst pizzu. Jíst trojuhelník je minulostí. No a je to. Nancy, teď ty. A já mám taky svou autorskou metodu. Naskladám všechny plátky pizzy na sebe a budu z toho mít pizza dort. Juchu! Hotovo! Teď můžu ochutnat a vychutnat si tu chuť. Holky, ta pizza je vynikající. Jenže bude trvat dlouho, než jí sama s ním. Počkáte? Jill, mám nápad. No tak, Nancy, to zvládneš, do toho! Jsi silná, Nancy, nezdávej to! Dělej, jsi bojovnice! Jo, já to dokážu! Jo, dokázala jsem to! Hurá, Jill, paráda! Nancy, jsi skvělá! Je to dost mnoučké lízátko? A já mám obrovské Chupa Chups. Jo, jen se podívej na to moje, to je mega! Jo, co je to za drobek, co držíš? To není drobek, je to můj malý Chupa Chups. I když je malý, to nevadí, stejně je výborný. Já se vůbec nezlobím, udělám to rychle. Hej, podívej se na Jill, jí prázdnou tyčinku. Čemu se smějete? A už došlo, tak rychle. Právě jsem začínala přicházet na chuť. Nancy, teď ty. Jasně. Já ho teďka otevřu. Rychle a lehce. Oj, promiň, to jsem nechtěla. Tak, kde jsme to skončili? To je výborný.
To jsem zvědavá, kdy mi dojde. O, mám nápad. Cože, sklenici? Na co? Jasně. A teď je musím trochu hřát. Holky, teď tu bude horko. A tady se můj velký čupačup změní ve sladký nápoj. Paráda, teď to ochutnám. To je dobrota. Tekutém stavu čupačup se lepší než tom pevném. Kolež tak rychle došlo. Nancy, buď opatrná. Vedle tebe se bojím o svůj život. Míň mluv, Annie. Honem, a sně si svůj čupačup. Jasně, nemůžu dočkat, až ho ochutnám. Holky, to je těžký. Nemůžu to zvednout. Pomozte mi. Tahej, tahej. Na toho si musím vzít buď mega, nebo... A mám nápad. Moje kladivo. Holky, pozor. Tenhle čupačup bude mít brzy smůlu. Ještě pár dan a teďka určitě praskne. Zbývá už jen trochu. Já tě ochutnám. Dělej. Hurá, čupačup se rozpadl na krystaly. Kladivu nikdo neodolá. Ochutnám. Mňam, to je dobrota. Chci víc a víc. Tak, už to moc nezbývá. Sním to všechno. Drobky jsou nejlepší. Ale ne, mám nejmenší lahvku kakoly na světě. A já jsem konečně dostal normální porci. To mi vyhovuje. Podívej se sem. To je mega láhev. Páni Nancy, ty láhev je tak malá. To je štipný. Neposlouchej, Annie. Jsi to nejrostomlejší lahvička na světě. A rozhodně nejchutnější. Mňam, jo, měla jsem pravdu, chci víc. Co, to už došlo? Okay. Nebuď smutná, Nancy, já budu pokračovat. Teď tě ochutnám, kolový slize. Jsi tak sladký a šíleně dobrý. Mňam. Jo, to se ti povedlo. A co ty zbytky na dně? To je ta nejlepší část. No, nemůžu to tam nechat. Hej, můj prst. Zasekl se mi tam. Okay. Já ti teďka pomůžu, mlsou ne. Tahej. Nepovedlo se mi to, Nancy. To je jednoduché. Chce to jenom olej. Pojď ke mně, prstíčku. Zachráním tě. Tak, a je to. Teď už ho můžeš vyndat. Jako po másle. Neděkujte mi. Annie, pokračuj. Klidně. Otevírám. Už zase je tak těžký. Pro všechno obrovské je tak těžký. Ale tohle je super vynikající. Holky, nezávěte. Ale tohle je prostě vynikající. Annie, začínáš být trochu špinavá. Co říkáš? A, já jsem celá sladká. Všechno to odlížu. To jsem nejmenší čokoládu. A mně to stačí. Jupí. Holky, mám čokoládového obra. Podívejte se, jak je obrovská. A mám nápad. Pro mou čokoládku malá kuchyňka. Musím tu čokoládku krásně sníst. Vezmu si malý hrnec, dám ho na sporák a dám do ní malou čokoládku. Málem bych zapomněla na malinké mléko. Trochu od hrnce naliju. Zapnu to a počkám. A už se začalo rozpouštět. Hurá! Je to horká čokoláda. Naliju si ji do malého hrnečku. To je tak milé, že tady nechceš ochutnat. Ale stejně. Je výborná. No a je to. Se svým čokoládovým dýchánkem jsem skončila. Kdo je další? Hurá! Dostanu čokoláčku z obalu a kousnu si. Co může být lepší, než to udělat právě tak? Ta čokoláda je tak dobrá, mňam. Jsem hotová. Co se děje? Už jsem dlouho neměla čokoládu, prostě. Chyběla mi. No dobrá. Jak mám sníst tuhle mega čokoládu? A mám nápad. Holky, pozorně mi sledujte. Páni, bez obalu je ještě hezčí. Tak začínáme. Sebrala jsem všechny své síly, abych tu obrovskou čokoládu co nejvíc rozdrtila. Nancy, ty jsi jako Hulk. Vidíte ty ruce? Chystají se dělat umění. Voila, čokoládový domeček. Stavba stavbou, ale chutnávku nikdo nezrušil. To je tak lohodný.
O, mám nápad. Podívejte, jsem v domečku. A střecha je dobrá. Holky, nedívejte se mě takhle. To je moje čokoláda, sním jí celou. Ty stěny jsou docela těžký. A jak chutnají? Jasně, že parádně. Už to moc se zbývá. Už jsem skoro hotová, poslední kousek. A je to. Jupí, konečně jsem měla štěstí. Mega Oreo. A je moje. Pani, máš fakt štěstí. A my ne. Já jsem dostala nejmenší sušenku. To bude rychlý. Musím je skvěkupat v mléce a ochutnám. Je výborné. A ještě tu mám mlíko. Vypiju ho. Holky, na zdraví. O, toho mléka je opravdu hodně. Ale nemůžu přestat, tak mi chutná. No co je? Kdo je na řadě? Nancy, dělej. Aha, jasně. Teď jsem na řadě já. To je vůně. A chutná výtečně. No, kapitán Oreo se vydává na dlouhou cestu k mléčným břehům. Ale ne, kapitán Oreo se ztratil v mléčném oceánu. Já tě najdu, neboj. Mňam. Hej, Oreo, co to? Ou. A tady je kapitán Oreo. Stojí tě s ním. Krve žíznivé, Nancy, neutečeš. No, já jsem dojedla. Jo, takže zbýváš jenom ty. Jo, to je pravda. Klidnice mléka je moc malá. Ale tak to stojí za zkoušku. Jejda, něco je špatně. Jo, ta sklenice mléka je strašně malá. No to nevadí, já mám nápad. Prostě vyluju to mléko na Oreo a je to. Tak, a teď to ochutnám. Holky, i bez mléka je to Oreo moc dobrý. A co je v něm? Jo, to je to nejlepší. Náplň. Annie, podrž to. Ty je hodně. Aha, díky. Miluju Oreo, je tak dobré. Nemůžu toho nechat. A je to ani modrý huba buba. Tak skvělý. Co máš ty? A já mám taky něco dobrýho. Ale ne, to je lízátko se švábem. To je hrozný, jak to mám jíst? Hey, you. Haha, někdo tady má smůlu. Nech mě, Jane. Přijdu na to i bez tebe. Páni, tak tohle je moc dobrý lízo. Ale v něm hustnej šváb. Stačí sníst to kolem a švába nechat na špejli. To je divná. Dobrá, mám tady lahodnou huba bubu. To je tak dobrá. Modré jídlo je stejně nejlepší. Ale ne, snědla jsem celý lízo a nevšimla jsem si, že mám puse švába, fuj. Olivie, neječ, snědla si švába. A já mám velmi chutné žíkačky. Chci se vychutnat a ty mi bráníš. Ale ne, Jane, se bublněj šváb. Co? Ne, jak se do ní dostal, když si ho snědla? Jsem celá žvíkačky. Ne, ten šáp je na mě, dej ho pryč, okamžitě. To je hnus, Olivie, nesmí se udělat něco. Co pak asi bude pod mojí pokrycí? Olivie, všechno se zničila, chtěla jsem hádat. Páni, čekala ty na mě, to je ty modrý oči. Jane, mý mluv a radši rychle jes. S tebou je taková nuda. A mám to ještě barevný posyp, skvělý. Musím zjistit, jak chutná. To je mňamka. Moc mi to chutná. Páni, a tady je výborná limonáda. Nádhera. Na co se díváš? Koukni se, co máš ty. Páni, mám nějakou růžovou mňamku. Víš, že jsem to neuchutnala a určitě je to moc dobrý. Fakt vynikající. Mňam. Teď všechno sním. O ne, Jane. Pomoz mi. Dusím se. Rychlá pomoc už je na cestě. Už tě líp, kámoško. Jo, díky, zachránila jsi mě. Co to tady máš? Hned to zjistíme. Páni, to jsou mentosky. Hustý, co? Miluju mentosky. A co pak se dostala ty? Máš růžové jídlo stejně dobrý jako to moje modrý? No koukni se už. Okay. Já mám něco velmi cool. Tohle je helma s Fantou. Wow, zajímalo by mě, jaká je to příchuť. Teď si to nasadím, ochutnám a zjistím to. Hurá, už cítím, jak mi Fanta proudí trubička mrovnou do pusy.
Vláněna jehodová. Olivy můžou chutnat? Ne. No dobrá, tak mám pro tebe překvapení. Zdá se, že tý fantě je málo bublinek, tak to hnedka napravíme. Ale ne, co se děje? Proč je všechno pení v puse? Nemůžu to sebe udržet. Olivy, ty jsi mi tam něco dala. Jsem celá mokrá a špinavá. Ale byla to moc krásná fontána. Koukneme se spolu. Wow, moje jídlo je vynikající. A co tvoje? Je to sladký višňový gel a růžový jídlý papír. Jane, máš to stejný, ale v modrém. Skvělý. Wow, ten čem je tak sladký. To je mňamka. Jane, to je opravdu jídlý papír. Ty jo, můj je hodový. Musíme myslet něco zajímavého. Jasně. Celý ho namažu sladkou marmeládou a pak to stočím do rolády. Udělám si jehodou višňovou sladkou rolku. Musím to ochutnat. Vypadá to hezky. To je mňamka. To umím taky. Chci na svém papíru nakreslit kočičku marmeládou. Tak. Páni, to je tak roztomilá. Musím to rychle ochutnat. Zabalím to. To je dobrota. Budu se blizovat až za ušima. A můj lahodný papír došel. Jasně, napadlo mě něco geniálního. Můžete vzít jeden list? Počkej s tím hrocením. Raději si pojď zahrát piškorky. Kdo vyhraje, dostane papír se dvěma manouškama najednou. Páni, to byl skvělý nápad. Udělal jsem kolečko, teď ty. Páni, ty jsi v tom fakt dobrá. Ale já se takhle chci nezdám. A co takhle? Vyhrála jsem, hurá! Jí výborný papír a všechno ostatní. Ovšem nebylo ani zmínka. Můžu začít? Okay. Hurá, co dostanu? Páni, to je lahodný džus a gumová sklenička. Už teď cítím, jak to bude dobrý. Jim má zase něco dobrýho. Jo, teď vyzkouším ten džus. Páni, tak pohodlně stačí tu lahve prostě zmáčknout. Lahodný. Nalej to do mého želé klínku a ochutnám. To je tak ještě lepší. Jo, výborný. Olivie? Au, probuď se. Stanice reálný život. Nacvení pokleci. Wow, to je dobrůtka. To je růžová bana, ale s čím? Páni, to je šumák. Vypadá to úžasně. Teď si nasypu celou vanu. Ale co by to bylo za koupel bez vody? Jasně, Jane má džus. Jane, můžeš se s ním podělit? Zhod mého šmáku. Díky. Uvidíme, co se stane. Páni, pijí to tak suprově. Jako by to byla opravdu bublinková koupel. Rychle to ochutnej. Z vany jsem ještě nepila. Super. Díky, že se mnou rozdělila. A dáš mi trochu šumáku? Díky, Olivě. Jsem zvědavá, jak to chutná. Páni, to tak sičí. Je to skvělý. Musím to hned zajíst želé kelímkem. To je tak vynikající. A fakt vtipný. Zahrajem si? Nechceš? Fajn, tak já se podívám jako první. Páni, to jsou želé bombony Jacy Drop s kyselou marmeládou. To je super. Musím všechno okamžitě vyzkoušet. Želé bombony jsou výborný, ale co džem? To zjistíme. Je tu instrukce? No dobrá, ochutnám to takhle. To je dobrý. Je to kyselý, ale je to dobrý. Teď si udělám malý dertík. Opatrně namažu všechny vrstvy. A můžu ochutnávat. To je tak sladký a kyselý zároveň. Miluju tuhle kombinaci. Nice. Jane, pojďme se podívat, co máš ty. A já mám, wow, to je bonbon nerd. Dávno jsem ho chtěla ochutnat. To je ta nejchutnější modrá sladkost. Jenny s takovou chutí. Možná by to chtělo trochu kyselosti. Teď na to kápnu trochu kyselého gelu. Už vidím jí legrační obličeje. To je dobrota. Proč je to kyselý? Olivie, to jsi udělala ty. Dala jsi mi tam svůj kyselý gel? No teda. Zahrajeme si s prstama. Hurá, kdo vyhraje, otevírá první. Porazím tě. Hurá, vyhrála jsem. Co pak tam dobrýho? Páni, to jsou lízatka se záchodem. Chupa Chups jsou lahodný a tak krásný. Modrá barva je tak krásná.
O, a tady je sladký prášek. Obalím se tím čupačups a ochutnám to. Ten prášek je tak kyselý, moc dobrý. A lízátko se z toho sladký. Páni, to je skvělý, já chci taky. Jay, necháš mi to ochutnat? Hej, ty mi to nedáš ochutnat. No fajn, já určitě dostanu něco lepšího. Páni, to je prstínek lízátko. Hned se na to podívám. To se mi tak líbí, vyzkouším si ho. Hele, jak mi sluší. A teď ochutnám, jak chutná. Kde všechny diamanty byly tak sladké? A co je tohle? To je moje Jane. Teď to ochutnám a řeknu ti to. Naliju si ten gel na prstýnek a ochutnám to. O, to je kyselý, ale zábavný. Já to chci taky. Olivie, můžete ochutnat? Já mám nápad. Pojďme si to smíchat. Polejme se všechno mým kyselým gelem a obalíme všechno do tvého prášku, jo? To musí být super kyselé, ale moc dobrý. Tyjo, mami, to je fakt hodně kyselý. Ale nemůžu se od toho otrhnout. Mňamka, to byl super nápad.